okruhů, to je závod na 4. Velkou cenou Hlohovce 2022 Trofeo Cinelli byla zahájena cyklistická sezóna v České republice. Tento závod se v novodobé historii jede po desáté, i když samotný závod je zde od roku 1976. Tento ročník byl výjimečný tím, že díky pandemické situaci byly dva předešlé ročníky zrušeny. O to více se organizátoři a hlavní závodníci těšili, že po dvouleté odmlce konečně budou moci společně poměřit síly. A rozhodně se bylo na co dívat. Závodníci byli nejenom z České republiky, ale z dalších okolních i vzdálenějších zemí. Závodníci jsou odkud všude? Závodníci jsou asi z 9 zemí. Je to mezinárodní závod. Hodně nám přijelo zahraničních účastníků ze Slovenska a z okolních států, jako je Rakousko, Maďarsko, Polsko, takže mezinárodní konkurence kvalitní. Mohl by se nám ten závod nějakým způsobem popsat, o co se vlastně soutěží, jaké jsou kola a podobné věci? Je to klasický silniční závod na 8-kilometrovém okruhu s nelehkým stoupáním zde v obci, taky rozhoduje mnohokrát boční vítr a technika závodníků v cílovém dojezdu, kde je prudká zatáčka a cílová rovinka zhruba 200 metrů. Jak těžké je uspořádat takový závod? Jejda, silniční závod, to je oříšek pro opravdu zkušené pořadatele. Děláme to již po desáté a pořád máme co zlepšovat, ale musím pochválit celý organizační tým Sportkomplexu Břeclav, a jak jsou ochotní nám s tím pomáhat. Má to tradici a oni to sami jezdili a jsme rádi, že to pokračuje pro děti nové generace. Zeptám se, jaká je spolupráce s obcí Hlohovec? Obec Hlohovec je nakloněna tomuhle závodu už od roku 76, takže nový starosta Jaroslav Hajda je taky z cyklistické rodiny, spoustu Lhovčanů je bývalých cyklistů, takže tady to funguje velice dobře. Projezte si sám tady tu trať, kterou vlastně pojedou závodníci? No, to je otázka na tělo. Sám jsem tady závodil jako dítě nebo ještě junior, takže mám ten závod zažitý hluboce pod kůží. Vyhrál jsem ho jako starší žák, myslím, byl to pro mě tenkrát velký úspěch, došli fandit tetičky, rodina, takže před domácím publikem, je to pro ty děti velice skličující a zavazující a je to první start, toto větší nervozita, takže úžasné zážitky a jsme rádi, že to zažívají naše děti. Ptal jsem se záměrně, protože která část tady tohoto závodu je taková nejtěžší? Nejtěžší část závodu je tady hned po startu, 200 metrů stoupání prudké, takže tady se ukáže trénovanost přes zimu, jak má kdo natrénovaný a pak to rozhoduje i ty rovinky na větru, dlouhé, rychlé, jezdí se tu velice rychle. To, že závodníci ze sebe dostávali maximum, bylo vidět na každém průjezdu kolem diváků a tato část byla opět bravurně zvládnuta pořadateli, kteří neponechali nic náhodě a každý možný výjezd či přechod hlídali tak, aby nemohl dojít ke kolizi. 8-kilometrový okruh ve tvaru trianglu s krátkým prudkým stoupáním prověřil, jak se na tento závod připravili. Na start se postavilo na 400 závodníků v 21 kategoriích a 9 národností. Vítáme každého cyklistu, plánujeme další závody, neorganizujeme jenom tenhle jarní otvírák, také v Břeclavě kritérium nebo na podzim cyklokros. Snažíme se pracovat hlavně s mládeží a do Lhovce zveme každého cyklistu, kdo má rád rychlé kola. Velký závod na 13 kol vyhrál slovenský závodník Marek Čanecký, kterému místní trať a jarní termín evidentně svědčil. V ženách dominovala Markéta Hájková. Dopolední závod měl svůj náboj ve skrumáži výkonnostních balíků. Neustále bylo co sledovat a cílem co chvíli projížděl peloton barevných závodníků a postupně také do cíle sprintovali jednotlivé kategorie počínaje mladšími žákyněmi, kterých jsme se zeptali, jak se jim závodilo. Jel se mi hodně dobře, i když jsem byla pořád vzadu, tak jsem se zkoušela na tu špic dostat. Proč by měli ostatní jezdit na kole? Co na tom kole vlastně vidíš? Co je to zajímavé? Tak je to takový výbušný sport, já bych řekla, že jako je to hodně dobrá volba. Která část trati byla nejnáročnější? Ta zatáčka, která je vlastně tady do té dědiny, nebo do toho města, tak tam hodně, myslím, že to tam i spadlo právě. Jak se ti závodilo? No, jako dobře. Jaká byla trať? Dobrá.
Jak dlouho se věnuješ tady tomu cyklistickému sportu? Rok něco. A co bylo pro tebe nejtěžší na dnešním závodu? 9 hodin a 53 minut. A ten sprint u konce. Ten byl nejtěžší fakt. Že se závod podařil, bylo vidět na závodnících a divácích. No a my se můžeme těšit na další závod příštím roce.